Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry manažera za Wolverhampton and Wanderers a vítám vás v průběhu lednového přestupového okna, kde už jsme si zajistili první velkou posilu. Tapsova posílí naše obranné řady, respektive už posílil tedy a čekáme od něj velké věci. Ještě je ale spousta času do konce přestupáku, takže možná dojde k nějakým dalším přestupům, ať už příchodům nebo odchodům. Uvidíme, co nás čeká. Čeká nás také těžký pohárový zápas proti Manchester United a uvidíme, co dále. Teď vás tady všechny ještě jednou vítám. Hoďte like, pokud se vám video bude líbit. Moc díky každému, kdo by klikl na palec nahoru. Díky taky za komenty, tradičně také děkuji za tipy na hráče a moc díky celkově za vaši podporu a přízeň. No a jdeme dále. Tady vidíte třetí kolo FA Cupu a hodně těžký los hnedka v třetím kole chytit Manchester United. To je docela smůla. Ale mohlo by nám to spíše vyhovovat, protože znáte to dobře, proti těm slabším týmům většinou hrajeme hůř, takže raději možná takto. No a tady první pozice v Premier League. Newcastle ale bude dohrávat, takže ti půjdou nejspíš před nás, ale vůči Tottenhamu, který má stejný počet zápasů, máme 4 body náskoku, takže to je paráda, čeká nás Liverpool, který je čtvrtý, který by se za nás mohl pěkně dotáhnout, takže důležitý vzájemný zápas. Ale nejprve tedy FA Cup, do kterého tedy budeme startovat. United v lize 6. sezonu nemají, kdo ví, jak skvěle rozjetou. Coventry City poslední pozice. No a máme tady nabídku na hostování Marcela Kostu, toho jsme minule řešili. S tím, že bych ho rád poslal asi na hostování, protože bude lepší, když bude někde hrát, než když bude u nás sedět a zastaví se jeho rozvoj. Nottingham Forest chce ale opci, takže to samozřejmě dáme pryč. Čili roční hostování může být, ale tedy počkat. Jo, tady nahoře se to nastavuje ještě zvlášť, už jsem se lekl. Takže bez obce, roční. Arsenal nám nabízí 25 milionů za Maxe Kilmana, to je něco, co jsme ochotni zvážit určitě. Pojďme ale zkusit vyjednat trošičku více. Zdali by Arsenal nám kývl na toto. Tady už je máme. Zkusíme natáhnout co nejvíce samozřejmě. Je to přece jenom anglický hráč a ti jsou cenění více, kvůli samozřejmě pravidlu domácích hráčů a tak dále. Tak pojďme na to s Artetou. 24 ne, nevyhovuje nám to, takže zkusme 34. A naserou se okamžitě nebo budou ochotní vyjednávat. 28,5% z případného dalšího přestupu. To je lepší, ale my ještě zkusíme zvednout. Dejme to na 31 500, 700, 400 a kompromis? 29 zvedli a už je napětí vysoké. Přijmeme. Já myslím, že můžeme přijmout. Je to férová nabídka a bude záležet na hráči a na klubu. Maxův čas uzrál už a v realitě bych byl taky rád, kdyby se prodal. Ozval se také Brighton na hostování Marcela Kosty, takže opět delegace a změna podmínek. No tady máme sestavu United. Sancho, Højlund, Amat, Mount, Hannibal, Van de Beek, Parko, Martinez, Joro, Lazari a Onana v bráně. A tady už naše sestava. Chani, Silva, Jota, Neto, Kone, Leminan, Dombele, Tapsoba, Mavropanos, Bueno a Da Costa, možná rozlučkový zápas na nějakou dobu, pokud odejde na to hostování. Čeká nás domácí zápas FA Cupu proti United, snažil jsem se tam nacpat hráče, co mají na straně ksichtíky kyselé, tak toho využijeme a pojďme na to. Tady je premiéra pro naši novou posilu Edmond Tapsoba. Může poprvé se vytáhnout a ukázat před našimi fanoušky, před svými spoluhráči a přede mnou. Utkání může začít. Van de Beek, Mount, napadán, ale neúspěšně. Mokrý trávník. Pršelo nebo prší ještě stále. Højlund zády k bráně, dobře. Mount prošel, ale míč ne. Teďka tady se snaží proniknout. Højlund posílá míč dozadu. A tohle bude první příležitost z rohového kopu pro Manchester United. To tam se hýbala střecha. Ne, to tam padaly kapky na tu kameru, tak to tak vypadalo. Už jsem se lekl, že máme nějakou opravdu high-tech střechu. Sancho z nějakých speciálních materiálů.
Pozor teď na to. Nedokážeme se dostat míči. Lazary, teď by to chtělo. Pozor na tuhle přihrávku. Hojlund, skvěle tam Tapsoba zasáhl. Výborný jeho první zákrok v našem týmu. A zachránil nás před nebezpečnou akcí a my můžeme teďka do protiútoku, je nás tu dost. Je tu Kone, bude tam mít Chaniho, tam to předán Dombelemu, který nevím kam běžel, ale určitě ne směrem k míči a pak tam nějak úplně se točil podivně. No, Dombeleho nechcete moc do šestnáctky mi přijde. Zatím se mu v tomto směru u nás nedaří, ale není to jeho hlavní práce samozřejmě. Takže je to opět na United. Krásná přihrávka na Barka, ten podle rozhodčího nedovoleně sundán. Doufám, že nechcete asi žlutou kartu, to by bylo trošku přehnané. A další nebezpečná situace, bohužel. A tam bude znovu Tapsoba, výborně zapracoval Žota. Nevím, kam mířil tou hlavou, ale tady průser. Tady je Højlund a Da Costa chytá. Tak velký tlak. Manchester United v úvodních minutách tohoto zápasu. Jdeme tam hlouběji do šestnáctky. Manu Kone, co to bylo? Co to bylo? Tam sebou flakl úplného. Ta rána toho míče totálně odstřelila. Tapsoba výborně, zatím perfektní. První minutky tohoto borce v našem týmu. Pojďme. Tohle bylo trošku pomalejší, než bychom potřebovali, celá tahle akce. Tady ještě zpětná přihrávka, zase se tam Dombele, ty vole, zaběhl někam. Nechci ho tam. Højlund. Bohužel jsem na něj nepřihrával, ale mířilo to zase na něj. Teď to tady vypadá velice nebezpečně a ještě si tam skvěle předají ten balon. Tohle byla trošku zbrklá střela. Naštěstí. A Da Costa s ní neměl problém. Takže my můžeme zase do protiútoku a zase si tu cpe Dombele, tam na hranici offsideu bude si Žota zbíhat z křídla, ještě si to hlavou zpracovala a ona nám musel také konečně předvést první zákrok. Takže tady to uvidíme ještě jednou. Nepříjemně to šlo od země a špičkou nohy to vyrazil. A tady Chani se dostal k lavičce, ale tak jak je u nás zvykem, to většinou končí nad. Takže ona nám může rozjet další akci United po půl hodince hry. Zatím má určitě United převahu. Ale zodpovědně bráníme, vyrážíme do nebezpečných protiútoků. Tady dobře zapracoval Lemina. A umožní nám to dostat se do protiútoku. Zapol se tam Tapsoba také. Žota tam stále proniká, tam se otevřel prostor a bude to gol! Tak to bylo, dalo by se říct, soličko Žoty, který tady jde slavit před sektor hostů, který má tu spodní tribunu. Ti budou mít určitě radost. Výborná práce, tady Onana, nevím, jestli bude úplně spokojený se svým zákrokem, protože mu myslím nikdo neclonil a nešlo to úplně k tyči, šlo to směrem na něj, takže tady Onana nepředvedl, kdo ví, jak skvělou práci, ale to nás nemusí vůbec zlobit. Nevadí to nám ani Žotovi určitě. První gol ve FA Cupu v tomto ročníku pro nás. Vstupujeme do něj pozitivně, i když měl herní převahu United doposud. My se radujeme jako první z gólu. A pozor, Corina tady vymýšlí nějaké šílenosti. Já doufám, že neinkasuju gol, protože Da Costa tady to měl hodně těžké. Musím dát pauzu a Corina se s náma rozloučí. Tak je to dobrý, můžeme pokračovat. Jistota je jistota. A Mason Mount to rozehraje nakrátko. A Matt mu to vrátí, nevrátí, udělal si tady kličku a pořád pokračuje. Sancho také výborně z úhlu, ale Da Costu neprostřelí. Bude mít příležitost si to ale znovu zopakovat, takže cože? Tak to nechápu. Da Costa to vyrazil na roh, ale tak možná jsem měl halucinace a špatně jsem se díval, ale nevadí.
Ta psoba vyráží vpřed. Zkusí to tam poslat na Žotu, tento sklepává, bohužel byli ti hráči dost blízko sobě. Ještě tady Kone, skřídla, André Silva, tady bude Ndombele čekat a tady bude bohužel Neto v offsideu. Tady se slavit nebude. Škoda. Byla by to pěkná akce a moc jako nechybělo, ale tady vidíte, že skutečně ten metřík to byl asi a je tu nastavený čas. Ještě minutka. Ty vole, co to bylo? Tak to byl raketový balon. Naštěstí jim to nic nepřineslo, ale tohle jim něco přinést může, pokud to rozhodčí nepřeruší a naštěstí přerušil. Jdeme do šaten a vedeme, jsme blíže pokračování v FA Cupu. Druhý poločas nám může začít. André Silva vrací míč dozadu. Zatím solidní práce vzadu i zásluhou tohoto borce. Teď ale si příliš věřil. Neodhadl jsem tu jeho rychlost a nedokázal jsem ho už zastavit čas. Carlos Henrique, to bylo celé jeho jméno. To jsem ani nestihl přečíst, jak bylo dlouhé. Casemiro samozřejmě. Jota na Koného. Tam si zabíhá Chany, nemá tam ale příliš podporu svých spoluhráčů a tady mi ty nohy směřovaly tam, kam jsem vůbec nechtěl. Klička se nevydařila, dobře jsme je teď skřípli do kleští a co? Už jsem se lekl, proč ten hráč pouští toho hráče United do obrovské šance, ale tam to byl faul. Manu Kone tam stihne ještě dát nohy. Doufal jsem, že jako to zasáhne z boku a pošle ten míč na Chanyho dopředu, což se nepodařilo. Ono asi nezasáhl, jinak by to byla výhoda, to byl faul málem. Pozor na Højlunda, nepropasíruje přes ta psobu tu přihrávku, tak to je zatím nejlepší hráč utkání z naší strany. Už zabránil řadě situací, tady jsme to trošku přehnali. To bylo hodně nebezpečné, Neto. Bude tam mít Dombeleho, tam není v offsideu. Chany a předával to ještě na Silvu. Nevyšlo to. Pozor teď na tento break, musíme si dobře tady předat ty hráče. Amat bude čistě zasažen. Výborně Leminou, ale následně trošku zbrklá přihrávka Koného naslepo. Myslel jsem, že tam máme hráče. Højlund bude dávat asi pod sebe, pojďme si ho vykrokovat. A Mavropanos zvítečně. I on odvádí dobrou práci. Tady Jota to předává Netovi, tento musí rychle poslat středem dopředu. Ne do kraje. Pozor teď na to. Tak teďka Santibueno nás zachránil. Tak všichni naši tři stopeři v dnešním utkání už předvedli výbornou práci. Silva, Chany. Otočka nebyla dobrá, teď tam je na křídle úplně volno. Pojďme si ale rychle ještě předat ten míč. Manu Kone v 16, klidně faulujte teďka. A Jota, tam bude mít Lemina teďka prostor, zkusí tam poslat prudkou střelu. Ona na vyráží, tak po delší době střela od nás. 70. minuta, střídá United, pojďme také. Greenwood naskočí do akce. Probarka zápas skončí. No a u nás to bude také pár čerstvých hráčů. Fabio, Lemina, Lobotka a Chaplin na posledních 25 minutek zhruba. Rohový kop, kterého se ujme Connor právě, posílá to tam na Fabia a ona na připravený. Dobrý míč na křídlo a Sancho si s tím poradil, tam Højlund proniká, výborně si zvláštně potáhl ten míč a skvěle tím obelstil toho obránce a mě. Greenwood zatím neúspěšně se snažím stínovat a krokovat a tohle je obrovská šance pro Amara. Costa zachránil, ale na dorážku už byl krátký a je srovnáno. A já už vidím, že budou penalty a já nechci penalty. Bohužel. Tam ten týpek tancoval kolem toho mého hráče. Snažil jsem se stínovat, jak to šlo, ale prostě někdy vás obtancujou tak, že s tím neuděláte vůbec nic. No a je srovnáno. Máme teď dost čerstvých hráčů. Lobotka jeden z nich. Tady Connor z kraje.
Na Fabia to prošlo hodně natěsno. Teď tam nemá moc podpory, bude se tam vybíhat další hráč náš, ale pozdě a nepřesná přihrávka. United teď budou na koni. Zkusme teď presovat, pokud to jenom trošku půjde. Tady jsme dohnali k chybě, nevidím přes tu kameru, tohle by snad nemusel být offside. Fabio Silva se řítí do šance a bude pálit, zakroutil to krásně. A je to znovu na naší straně. Co je na naší straně? Vedení je na naší straně. 2-1. To byla pěkná střela od Fabia Silvy, který to zakroutil. Přes golmana. Na hranici offsideu přebíral ten balon a takto levačkou poslal k tyči. Uf. Hlavně ne penalty. To byla bleskorychlá odpověď našeho týmu a Fabio krátce poté, co se dostal na trávník, ukazuje, v jaké pohodě teď je. Po golech Žoty a Fabia Silvy opět vedeme 2-1. Zbývá nám 10 minut do konce. Ještě to ale nezavřeme úplně. Van de Beek na křídle tu bude mít Amada. A teďka se všichni stahujeme. Casemiro tam bude vybízet Greenwooda. Jeden může po něm, protože tam další to můžou pokryt, kdyby propadl. Teď pozor, tady to bude nepříjemná přihrávka, ale střela z dálky. Opět jsme to tam měli dobře pokryto, takže si nemohl dovolit běžet dále. Lobotka předává Chaplinovi. Ten zkusí vybídnout Fabia Fernandes, ten si to musí předkopnout. Stopne si balón, ještě pokračuje, bude pálit. A k dorážce se bohužel nedostane, smůla teďka. Přesto už jenom poslední dvě minuty, znova dlouhý Onenův nakop, tam v souboji naši borci a Bueno dobře. A pojďme na gólmana, nedat si vlastní gól a teď pryč s tím míčem. Je to tam. Vyřadili jsme United, Ďáblové končí v FA Cupu velice brzy. My postupujeme do další fáze. Těžký zápas a my jsme byli United určitě lepším týmem, ale střelili jsme více gólů, to je hlavní. Yes. Mavropanos, Chaplin, nějaký ten pokec ještě. 7-8 na střely pro United a 58-42 držení míče pro United. Je lepší přesnost přihrávek, tyvo, 93%, solid. Cože? Tapsoba podal špatný výkon a zůstal hodně za očekáváním. To byl snad nejlepší hráč na hřišti. Několik klíčových, skvělých obranných zákroků, vyhrál hlavičkové souboje, jistota na míči bez chyb. To jste asi sledovali jiný zápas než já. Samozřejmě bude potřebovat čas, ale já jsem byl hodně spokojený s jeho výkonem, takže v mých očích super. A postupuje to do dalšího kola. Myslíte si, že můžete FA Cup vyhrát? Samozřejmě, každý může. To je kouzlo poháru. A je to tady. Kelman se dohodl na podmínkách s Arsenalem a přestupuje tedy, takže se s ním loučíme, děkujeme mu za jeho čas strávený v našem klubu, ale bylo na čase se rozloučit. Tady je, Max se tady loučí, přejme mu tedy vše nej do zbytku jeho kariéry, určitě se s ním ještě potkáme, vzhledem k tomu, že přestupuje do Arsenalu, pokud tam tedy bude mít místo v základní sestavě. A pojďme na nějaké ty doskautované hráče. Brandon Aaronson je první z nich, Američan hrající v Bournemouthu, ofenzivní záložník, nebo také na pravé straně umí působit. A je rychlý, mršný, má skvělou vytrvalost a dobrý dribbling, taky práci s míčem. 25 let a 33 milionů zhruba. Další hráč hrající v Anglii, tentokrát japonský pravý obránce nebo pravý křídelník Yukinari Sugawara. Tady v Evertonu rychlost, vytrvalost, také jeho přednosti, skvělé centrování, obranné zákroky a dlouhý out, dlouhé výhozy, řekněme 19 až 23 mega. No tady máme českého zástupce Matěj Jurásek ze Slávie, levé pravé křídlo, 22 let 76 overall aktuálně a rychlý mrštný hráč, technicky dobře vybavený, super kontrola míče, také slušné zakončování, techničnost, jeden z jeho herních stylů, 9 až 11 milionů. Dále Němec Robin Koch,
stoper nebo defenzivní záložník 79 overall, zkušený borec 29-letý, 14 až 17 milionů a velice dobrý výskok má, sílu také nemá, špatnou hlavičkování, obranné zákroky na slušné úrovni. Dále borec z Crystal Palace, Michael Olise, 24 let, 82 overall, pravé křídlo, 31 až 39 milionů, velice mrštný, dobrá stabilita i rychlost, dribbling, kontrola míče, dlouhé přihrávky, má také na dobré úrovni a má hodně herních stylů, 31 až 39 milionů. Dále Crescencio Somerville, Leeds United, pravá levá strana, zálohy nebo křídlo, 91 zrychlení, dobrá mršnost, rychlost sprintu také dobrá, dribbling 84, síla střely 72, 24 let, 3 herní styly a 17 až 20 milionů. No a můžeme potvrdit přestup nebo respektive hostování Marchada Costy, přijmout nabídku, dohodli se tady nakonec a přejme mu vše nej, doufám, že tam bude chytat teda, ale. No a pojďme se pokusit sehnat za něj náhradu. Golman, kterého jste mi doporučovali, že je ideální na pozici dvojky, nestěžuje si, když dostane příležitost, tak předvede dobré výkony, není příliš drahý a tady už je legenda Vincent Kompany, který s námi bude vyjednávat o jeho přestupu. Je to James Trafford, 77 overall, 23 let a pojďme zkusit navrhnout částku o nějakých 18 až 23 mega, zkusme začít na 19, to by mohlo být tak nějak akorát. Uvidíme, co na to řekne. A je to férová nabídka, spokojenost na obou stranách, výborně. Tady už samotný hráč bere nějakých 31 tisíc. Ve svém současném působišti bude chtít určitě asi přidat. 31 500 dokonce. Sporadická? Sporadická? Důležitá! No, prostě dvojku, nejde se hnat, pokud to není nějaký úplně šiťák z desáté ligy, protože všichni budou chtít prostě dělat jedničku. Tak to jsem nečekal. To jsem nečekal, tak to nemůžeme udělat, to radši povolám nějakého juniora zase, který tam jen tak bude prostě vysedávat a nebudeme řešit jeho potenciál, protože tohle bude jenom ničit morálku v kabině s důležitou, když nebude chytat pravidelně. Tak bude pořád brečet, takže bohužel, tak se mějte hezky, no. Co se dá dělat? No a tady Liverpool a docela unavená základní sestava, tedy proti nám. Diaz, Hakpo, Salah, Sunset, Endo, Parejo, Tsimikas, Orban, De Ligt, Mazraoui a Alisson v bráně tedy. No. Únava tam je znát u nich a 4 výhry z 5 zápasů posledních. No a my měníme formaci na Liverpool, jedeme na Anfield a ve složení Jota, Silva, Neto, Neves, Škandl, Junior, Krejčí, Mavropanos, Campos, Ribeiro a Costa v bráně. Jde se do toho. Na Anfieldu to bude pořádná bitva, konkrétně bitva druhého s pátým. Newcastle v dohrávce úspěšně zvládl ten jejich zápas a dostali se zpět do čela ligy. No a tady už domácí fanoušci. Matýs De Ligt, na kterého se zaměřují kamery a tady Jurgen Klopp. Ještě poslední záběr z dronu nejspíš a utkání může začít. Máme míč na kopačkách, Luke Kandl dozadu na Krejčího. Tapsoba zazářil ve FA Cupu, ale je unavený. Na další zápas si bude muset počkat, respektive na jeho ligovou premiéru. Tady dobře Diaz přečetl tu situaci a zbavil nás míče. Přenesení hry se trošku nepodařilo. Mazraoui na Hakpa, tam si skvěle Sunset udělal prostor a Costa musel vytáhnout skvělý zákrok. Zamračený Klopp. Salah zahrává rohový kop s Diazem. Tady Diaz trošku přetáhl ten centr, ale Kandl to tam úplně naservíroval na stříbrném podnose tomu hráči a Costa takto zabránil liverpoolské první brance a tentokrát to tam jde už přímo a tam bude Ladin, ještě tam Fabio musí skočit, povedlo se dočasně vyřešit tu situaci, tady výborně
Jak po se tam uvolnil a zakončoval. Dobrý blok naštěstí a tady pozor, další střela, tak to je neskutečný. Závar, Liverpool se na nás vrhl a my budeme muset opravdu se soustředit na protiútoky a tady míč na Fabia, z křídla mu tam nikdo neběží, ještě se tam protočí, aha, neprotočí se tam s Nevesem, tohle vůbec nevyšlo. Tady vidíte Newcastle první, o dva body před námi. No pojďme pokračovat, zkusit vytáhnout ten pressing, trošku přežili jsme ten jejich úvodní tlak, teď už to doufejme bude lepší. I když tady může opět zahrozit Luis Diaz, Mavropanos na dvakrát a to nebylo s faulem, jo, ten druhý skluz už mi přišel hodně ostrý. Ale nic se nepíská a tady další snaha o zakončení, nepřesná. Pěkné nové domácí dresy Liverpoolu, které mají na tuto třetí sezónu naší kariéry, našeho let's playe. Tady to Ribeiro předává Kandlovi. Pojďme konečně také vyrazit, trošku brzo si tam Pedro začal zabíhat. Tady to měl Kandl natěsno, Fabio se stahuje, Neves z kosen v pravý čas a nezvedá se z trávníku, drží se tam za nohu. Doufejme, že není zraněn. Sunset, chybička, vybojovali jsme a vypadá to, že je zraněn. Pořád vidím na radaru, že tam je ťupka oranžová vepředu a je stále na zemi, to je špatné. To bude střídání, ale ještě předtím to může skončit gólem, protože Gakpo je v obrovské šanci a minul. A teď se podívejme, co se stalo s naším hráčem, jestli se po přerušení nějak dá do pohody. Ta slečna to asi dostala do trošky. Tak tam bude možná o zub méně. Minimálně modřina a Ruben je zpátky, uvidíme, jestli nad ním uvidíme nějaký ten křížek. Možná jenom simuloval zranění, neveš, OK, máme to nahoře uvedeno. Ale může pokračovat, občas se to rozhýbe, když je to jenom ten křížek a není to jakoby vynucené střídání. Tak budeme doufat, ale tady jsem udělal špatný pohyb s Mavropanosem. Pozor na toho zabíjajícího hráče, jeden si ho musí pokrýt, ale nekryjeme si ani jeden, ani jednoho. A to málem skončilo gólem. No říkáme si a koledujeme si o gól. Totální dominance Liverpoolu. Absolutně nestíháme a tady velice špatná střela, vůbec mu to nesedlo. Pojďme rozehrát zezadu, podržet si trošku ten míč. Campos, tam bude... Ty vole, co děláme? Úplně jednoduchá přihrávka na Ribeira. Neveš dobře. Žota, ale nemá komu, že tady je Fabio osamocený vůči čtyřem nebo pěti hráčům Liverpoolu. Poradil se s tím, ale jak nejlépe to asi šlo. A tady tohle bude out, bohužel. No. Zatím se to vůbec nevyvíjí dobře pro nás. Má zdraví. Pressing neúspěšný. Pojďme tam někoho dalšího vyslat, ale nedaří se bohužel nějak více presovat. Oni se teďka jenom drží ten balon. Tady už to vzal na sebe golman a neudělal moc dobře. To asi nebudou jeho spoluhráči moc značení. A Fabio tady prohraje v tom osobním souboji. Výborně, ale Mavropanos a mohli bychom rozjet protiútok. Fabio, proč neběžel dolů? Nezabíhal si, kam jsme potřebovali, stejně by to asi tam jako nedošlo k němu, ale tak to už je vedlejší. Endo versus Krejčí, Endo úspěšnější a Ruben do konce poločasu vydrží a pak musí střídat, aby si to nezhoršil. Tohle vypadá špatně, bohužel. Pokud to nezmizelo doteď, tak už to nezmizí ten křížek. A je to opravdu zranění. A je to konec poločasu. No zatím obrovská bída z naší strany. Jeden z našich nejhorších zápasů za hodně dlouhou dobu. Liverpool se nás skvěle připravil a totálně nás drtí. No zatím pouze jedno střídání. Tady vynucené střídání. A zraněný Neves skončí, nahradí ho Lobotka. A ten se tady málem dostal k míči. Bohužel škoda. Odrazilo se to nepříjemně. Pojďme začít ten druhý poločas lépe než ten první. Tam byl ostrý zákrok, ale rozhodčí zdá se nechává pokračovat bez výhody, normálně prostě zápas pokračuje a tady je obrovská šance pro Enda a je to tentokrát gol. Říkal jsem, pojďme začít lépe ten druhý poločas, ne hůře. Okamžitě z první akce Liverpool vede. Tohle je ale zasloužený gol, protože celý první poločas jsme tam měli na mále, tentokrát už Costa byl prostě krátký a nezvládl.
No, pochytal tam, myslím, mnohem těžší střely v prvním poločase a těžší šance. Tohle nebyla od Enda žádná hit paráda. Přesto Wataru Endo v 50. minutě posílá domácí do vedení. Máme ještě dost času s tím něco udělat, ale Liverpool teď bude totálně našťavený, nažhavený. Neskutečný zkus. Campos, Candle okamžitě pod tlakem. Tam je úplně volné křídlo, ale ten míč tam asi nedoputuje včas. Mauro Junior to nakonec vyřešil dobře, ještě Lobotka tam má spoluhráče, tam dobře Silva předává a Ribeiro srovnává na 1-1. Tak to je první gol mladého Ribeira, který se tam zjevil, aby pomohl útoku a srovnáváme. Tak gratulace našemu mladíkovi, ten moc gólů samozřejmě ze své pozice dávat nebude, nejspíš. Ale tady velice dobře pomohl útoku a Fabio o něm věděl, pěkně mu míč předal a ten takto do protipohybu Bekra posílá míč do brány a srovnáváme na 1-1. Tak opět dobrá reakce a odpověď našeho týmu. Jen pokračovat dále. Luis Diaz. Pozor. Teď zpátky. Sanchez tam bude pokračovat v náběhu. Někdo ho musí pokrýt. Lobotka tady skvělou práci předvádí po té, co přišel na trávník. Jota předá včas. Ještě by si to mohli vyměnit, ale on to tam dával z otočky, tu přihrávku, a byla pomalá pozdě. Tady pěkný míč dopředu, je tu sám Chakpo proti čtyřem našim hráčům. Má tam ale úplně volného borce z druhé vlny a nikdo nedokázal zareagovat na to. A bohužel to bude další rohový kop na střídání. Chakpo končí. Szoboszlai ho nahradí, to bude samozřejmě další nebezpečný borec na trávníku. Parejo se Salahem. Salah u každého rohu zatím přítomen. Ty jejich kličky, to je prostě masakr tam. Pozor do 16, ty vole. Ale dobrý, a teď valíme kupředu, protože tam můžeme jít do přečíslení. Fabio Silva si předkopne balon. Tohle stihne. A tohle on umí. Tak z čisté snad tu máme protiútok po rohovém kopu Liverpoolu, možná by je třeba měl zahrávat někdo jiný než Salah. A je to tam. Tady výborně pravý moment poslal ten míč na bránu, ještě chloupíček a Orban už by se mu tam do toho připletl, nebo by Alisson výrazně snížil ten střelecký úhel výběhem. A je to obrat, 2-1 v 67. minutě. Teď na ně musíme rychle vletět, využít toho, že budou trošku opaření. Nenechat je, aby se zatáhli znova. Pozor, pozor, říkám, nenechat je, aby se zatáhli znova, klidně i s faulem. Teďka je kosíme. Diaz, teď... Ty vole, Kosta chytá. Teď se tam úplně otevřel obrovský prostor a nemohl jsem se ani z jedné, ani z druhé strany tam dostat. Včas Montoya jde do akce za Parejo. Pojďme také střídat. Jota s Netem v tomhle zápase skoro neviditelný, by se dalo říct, takže to oživíme Brankem a Chaplinem. Alespoň doufejme, opět Salah tady bude vymýšlet nějakou parádičku. Tak bychom mohli přidat další gól, tentokrát to ale bylo skvěle zahrané a Orban měl na hlavě vyrovnání. Krásný míč a tam úplně volný, nikým nepokrytý Orban. A jen těsně nadmířil. Campos, to bylo natěsno, Ribeiro rychle pryč. Tady čerstvý Chaplin, má tu Candla. Fabio si tam znovu běží, ale pošleme to na křídlo ještě. Ribeiro to tam foukne do 16. Fabio Silva, obrovská šance, Alisson chytá. Ještě jedno střídání, Cimika skončí, Ocampos versus Campos na hřišti. Posledních 20 minutek, Mavropanos má ty hlavičky raketové, když se mu podaří vyhrát, výborně tam Fabio zapracoval. A Lobotka, stačilo mu jenom usměrnit ten míč na bránu.
Tak to byla obrovská chyba, tam to podcenil ten obránce. Fabio tam dobře napadal, vybojoval ten míč a zabíhali tam hnedka dva hráči, úplně sami tam byli v 16, stačilo tam jenom poslat míč s duchem. A k jednomu se to muselo dostat a byl to Lobotka, který to takhle napálil tam, Harrison neměl šanci, ten míč trefil těsně nad zemí. To bylo hodně, no ten čel na levou stranu nejprve, takže tam už s tím nemohl vůbec nic udělat a odskakujeme na dva góly. Tak to je paráda, důležitý gól, který by ovšem mohl rozhodnout. Endo, Liverpool nás ztratil v prvním poločase, skvěle začali ten poločas druhý, ale nevzdali jsme se a nakonec jsme blízko vítězství. Ještě ale 10 minut, Salah tam hledá Diaze, teď jsme tam měli trošku smůlu na ten odražený míč a Costa, nestihne to náš obránce, Costa už snad pátý. Vele důležitý zákrok v tomto utkání, tak ten nás drží výtečně. I díky němu ještě stále vedeme, protože toho pochytal dost. Ty vole zase rozehrávají nakrátko, neměli jste toho už dost dneska? Soboslaj, Krejčí na Silvu, teď jsme měli štěstí, že tam Fabio byl. Tady ale nebude moc hráčů Liverpoolu. Takže to můžeme tahat. Chaplin by si tam měl ale zabíhat trošku jinam. Aha, tam nikdo není, ty vole, já myslím, že tam někdo bude stoprocentně. Co to teďka bylo? Málem vlastní gol, tam ta obrana s golmanem si moc nerozuměla. Diaz, Soboslaj. Dobrá předávka, to bude Ocamposova chvíle a ten snižuje v nastaveném čase na 2-3. Neskutečná kombinace, perfektní akce Liverpoolu a čerstvý hráč na trávníku. Snižuje na 2-3. Tam bohužel trošku jsme zaspali s Mavropanosem. Bohužel teď už ale nemají moc času a my potřebujeme udržet ten balon jenom. Měli bychom to zvládnout, takže v klidu posledních pár vteřinek pošleme si to klidně až na golmana a teď pryč s tím míčem. Dobře branko, i když ten míč letí bohužel špatným směrem a Liverpool se ještě žene do akce. Bacha na toho zabíjajícího hráče, stahujte se zpátky ty vole všichni. Tohle jim rozhodčí nechá. Poslední šance, ou. Zahnali se až moc do kouta, respektive do středového kruhu a tohle už rozhodčí utěl. Těsná výhra 3-2, to byla velká bitva. První poločas v režii Liverpoolu, druhý poločas spíše v naší. Tady autor jedné z branek. Také vyhlášen nejlepším hráčem zápasu Lobotka, který nahradil zraněného Neveše. Výborný výkon. Má premiérová trefa pro Huga Ribeira. Nepletuli se. A tady ještě statistiky. 62-38 držení míče, 14-5 na střely. Tak jako statisticky nás semleli pěkně, no tohle, ale většina z toho bylo prostě ten první poločas, kdy nás úplně drtili neskutečně. No a dámy a pánové, zatímco tady máme info ohledně Huga Ribeira, že má možnost už se přetrénovat na tu novou pozici, tak tady máme info o Nevesovi. Doufejme, že to nebude vážné, že to bude jenom nějakých pár dnů, zlomený palec 3 měsíce mimo konec sezóny pro Rubena Neveše. Tak to je nepříjemná a velká rána pro nás. Bohužel vážné zranění. A jeden z našich klíčových hráčů je mimo v podstatě skoro do konce sezóny. No a tady je ta možnost teda ho dotrénovat na toho pravého záložníka, abychom ho mohli případně využívat častěji, aby uměl obě pozice, jenomže já se bojím, když to udělám, že FIFA zase bude fungovat tak, že on jakoby zapomene hrát toho pravého obránce, i když ho tam bude mít ve výpisu těch pozic, tak když ho tam nastavíte, tak tam bude mít vykřičníky a bude mu to snižovat atributy, tak jak to ráda FIFA dělává, takže bojím se, ale uvidíme, zkusíme, když tak ho přetrénujeme zase zpátky na PO, ať to má jako tu první pozici. Takže tady to máme a teďka mu dejme, řekněme, podporující záložník, to bude tak něco mezi obranou a záložníkem,
některé užitečné vlastnosti pro něj. No a teprve teď definitivně odchází Marcio da Costa. Dlouho tam ještě jednali, já už jsem myslel, že je to vyřešeno, ale ještě tam jednali tedy a opouští nás. No a už víme soupeře pro čtvrté kolo FA Cupu a bude to Brighton, se kterým se setkáme. Tady vidíte zbylé dvojičky, ještě tady samozřejmě hromada zápasů. Wrexham versus Wycombe, Wanderers, tady další. No a je to druhé místo v Premier League, o 2 body za Newcastlem, po 21 zápasech Tottenham, 4 body ztráty na první dvojici. Chelsea, United, Arsenal, Liverpool, 7. 3 týmy, 36 bodů a City, 35, 34 West Ham. Mega vyrovnané, poslední stále Coventry, City. No a to bychom měli, dámy a pánové, pro dnešek je to vše. Já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost. Pokračujte v psaní tipu na hráče, koho myslíte, že bychom měli prodat, koupit, dejte vědět, kde třeba posílit. Loučím se s vámi a příště na viděnou, naslyšenou. Díky tobě díky vám všem za podporu, za přízeň a mrkněte i na má další videa. Zde pode mnou najdete další zajímavé kousky, případně celý playlist série, pokud nějaký bude po levé straně obrazovky, no a odběr také někde uprostřed. Děkuji vám všem.